Eli, what'd you find? 87. What is it? What's 87? No, what's 87? That's where we're going to get on the airplane. Is that our gate number? Yes. What? Yeah! A těší se na letadlo? Ano. Ano. Yes. Ale bude to dlouhá cesta? Yes, ano. Na to se těšíš, na ten dlouhý let? Ano. Super. To nafoukneš takhle. Yeah, and I'm not on it. It's cozy. Easy peasy lemon squeezy. Did we have to run, Eli? Ahoj, tebe vidím po první. Ahoj, tebe po druhý. Ahoj, tebe po třetí. Ahoj. Teďka řekni. Ahoj. Na tebe bych zapomněl. Dělej pozor, teďka něco uvidíš. To už taky klidně to. A jak se to otvírá? Moment. Aha. Hele, dobré ráno. První den v Liberci. What? Dost dobrý. Měli jsme... But that is kind of not the first day. No to je první ráno, první den dneska. Oh. Včera už byl jenom večer, co jsme šli spát. Jak se ti spalo? Good. Dobře. Jak se ti spalo? Jak se ti spalo? Good. Dobrý. So what are a do toho. A, tady, a do toho. Krásný. Ahoj. Vítej v Liberci. Tady je klasická česká svíčková sestřiha s terčem a gulášek. Gulášek musí být. A tady máme plněné knedlíky, má madame Ashley. A tady je svátky. Pozor! Vítám vás na dnešním prázdninovém tréninku. Ano. Ještě je pohled, pane Fičman. Ještě tady stále. Cvičenci. Pozor! Pozor! Rozchod! Oh. What are you doing here? Postavit dalec. Jaba. Raz, dva, tři. A tady se utíká. A jo! Jdeme. Eli, ty tam něco předveď. Variace, výborně. Jo. Na kotrmelce jsme my tady specialisti. Tak Felix, teď ty. Otočit? Postav... No, můžeš jít, tak je dobrý. Choose up za. Welcome to American Ninja Warrior. Our first runner on the course is... coming all the way from Florida, born in Hawaii, Elijah Kai Peachman. First obstacle is the floating bridge. I could do this. Výborně. Vratký most. Bez problému. A tady narozen na Floridě. Felix Henry Peachman už sleze. A pozor, dojíždí. Celou trať přešel. A dojede to do konce. Zvládne to až do konce. Hezké! Dobrý! A tady jsme přijeli na dědovu chalupu. Tady se napije voda, umyje obličej.
Tady jsme. Tady, pojďte dál. A chalupářský občerstvení. Ano, chalupa. Felix, jaký to je? Je to dobrý? Ještě. Yeah. Dobře. Dobrý. Ahoj, chalupáři. Ahoj. Ahoj. Co si o tom myslíš tady? Takový normální chalupa. Dobrý den. Tady máme večeři. Tady máme večeři. A tady, ukáž, co tady je. Tady je. A kde máš bráchu? He's way over there, please. Oh, tady. Ahoj. Čas na večeři, koukej, lebo dám noce. Už máš chvíle, je to dobrý. Ano. Ano. Zkus to říct, svíčková na smetaně. Svíčková na smetaně. Dobrý. Au. Au.